Srdečně vás zdravím z vyhledávané lokality pražského zahradního města. V ulici Jabloňová můžete koupit startovací, respektive investiční byt 1+KK. Družstevní byt s celkovou plochou 28,17 m čtverečních v prvním patře panelového domu prošel v roce 2013 kompletní rekonstrukcí. Je zařízený a připravený k okamžitému bydlení nebo podnájmu. Byt je orientovaný na východ. Koupelna a toaleta jsou oddělené, k bytu přísluší sklepní kóje. Přes ulici máte obchodní centrum Cíl, pár minut pěší chůze od domu přírodní park Hostivař Záběhlice nebo park Malinová Krpová. O něco dál leží vodní nádrž Hostivař a Hamerský sportovní areál. Pokud hledáte startovací nebo investiční byt po rekonstrukci na zahradním městě na Praze 10, zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Těším se brzy na viděnou v Jabloňové ulici v Záběhlicích. www.panmakler.cz